Třeba pyžamo. Zahraj. Jo! Vidíte, už jsme spíš... Jak ta Nirvana, no. Jak ta Nirvana. To samo. To je totiž hrozná výhoda mít pružný pás. On už nějaký výčvách. Ale Ladislav nám řekne vtip. Já jsem slyšel tady poslední době jeden dobrý vtip. Tak je... Babičky ne. Je to vtip o řidičích o řidičích aut. Takže jedou dva řidiči, ne tři řidiči, ne, jedou tři lidi v autě. Zastaví je policajti a teďka otevřou běžná kontrola a teďka ten policajt říká, no tak pane řidiči, získáváte tady ocenění 10 000 korun, protože máte připlý bezpečnostní pás a to je teďka taková soutěž, takže dostáváte 10 000 korun. No a teďka, jak jsou tam ti tři chlapi v tom autě, tak ten jeden říká, ne, počkejte. Jak on dostal těch 10 000 korun, tak on říkal, no pane policajt, to je dobrý, to už bych si konečně mohl udělat papíry. A ten druhý vedle mě říká, ale víte co, radši moc neposlouchejte, on hrozně žvaní, když je požralý. Co ten třetí? Ten třetí... Tam je tak seděl. Já on taky něco říkal. Ale Bohumil už to zapomněl. Ale Ladislav Bohumile. Já ani nevím, jak se jmenuju. Počkej, já jsem to neslyšela. Takže přijdou, ne, myslím, že já to řeknu v zákulisí pak a... Já jsem sám připomenul, jaký to měl úspěch. Na to, že jsi tak vyhrál, to bylo dobrý. Další písnička. Se jmenuje Nemocná a je věnovaná mému spolužačce z univerzity 3. věku. Z fyziky. Třeba na ten internet, ne? Ne. To je spletla. Tak, ta Nemocná. Stromy.